Dobrý den. Jmenuji se Zita Švandová a dnes vás přivítám v Novém Bydžově na jedné velice zajímavé nemovitosti. Jedná se o rodinný dům o třech samostatných bytových jednotkách s krásnou zahradou. Pojďte se podívat.
U rodinného domu je i tahle krásná pergola, kde si můžete opíct špekáčky a velká zahrada, kde se vejde úplně všechno. A dům je zajímavý tím, že má tři možnosti využití. Můžete si ho koupit buď to jako vícegenerační bydlení, nebo jako investici a každý z těch tří bytů pronajímá. A nebo se můžou klidně domluvit tři kamarádi a koupit si každý jeden byt. Určitě vás to vyjde levněji, než když si koupíte takový krásný byt v paneláku. Na zdraví!